Ahoj, pojď se vám hlásí Dr. Zed s dalším dílem ze hry Far Changing Tides a nám se změnily proudy. A asi vytáhneme plachtu normálně, já nebudu plejtovat už palivo. Přece palivo jenom je takové málo dostupné, takže vítr fouká. Máme obnovitelné zdroje, tak to musíme aktivovat. Výborně, nahoru a poplujeme. Uvidíme, nechci úplně moc hrotit, abychom zase někde nenarazili. Přece jenom sice opravárenskou sadu máme, ale není... Není potřeba s ní plýtvat, že? To bylo blízko. Au, to bylo hodně blízko. X. Vidím někde jako poškození, nebo... On se to samo otevírá, to musím furt přivírat. Okay. Na těch plachtách je mírně jako vidět nějaký poškození. Jsou to drbaný. Tady asi neprojedu normálně. Já musíme tohle z toho prvé. Nebo že bychom už projeli? Radši ne, radši to vezmeme. To, tady to vypadá nějaký úzký. Nějakou rokli. Radši to vezmeme. Tudy. Trošku to stáhne. No. Uvidíme. Kam tady doplujeme. Že jsem nemusel nic čerpat vodu, hasit, to je fajn, protože to by byl určitě zmatek. Trošku přidáme. Abych to taky pak stíhal brzdit, že? Motor pracuje v pohodě, bez problémů, takže to je dobrý. Tady už by se dalo jít asi s plachtou, ale jo, no, tady by mě to zase hodilo. No, tady se to nevyplatí, ok. Tady musíme jet... na palivo. Nějaký most. Jsou jak kdyby nějaký baráky v té skále. Trošku to zpomalíme. Jedem po proudu, to je docela dobrý. Jen se možná A není vítr už, jen se možná bojím, co je na konci toho proudu, že ten proud zdá se být docela silný. Poplujeme i bez toho, aniž bychom spotřebovali palivo. Vypadá to, že jo, ten proud je velmi silný. Dobro, stejně, ono se to vypotřebuje, to, co tam je. Já... Wow! Oh no! Počkej, kde je voda? Kam... Vodo! Vrať se, vodo! What the f... Oh no. To se mi nelíbí. Oh, to dobrý, tak já vám děkuji za sledování série. Jsme mrtví? Téměř. Počkej, ono to je rozbitý? Ono to je...
To? Zničený? My jsme bez ponorky? Oh no! Ne! Oh. Dobrý. Přišli jsme... O co jsme přišli? O část jsme přišli. Oh my god. Dobrý, ale... Přišli jsme o část? Nebo jsme nepřišli o část? Nějakou část jsme přišli, ne? Nejsou tady ještě nějaký... Ještě nějaký palivo? Nějaký hrampádí, který bychom mohli... využít? Zdá se, že asi ne. Možná tady vepředu. Tím předkem můžeme jít taky. A nic není, ok. Ty bláho, to nás smetla teda pořádně ta vlna. Wow, dobrá. My musíme opravit aktuálně tohle. A tamhle to. Takže už mám jenom dva. Počkej. Wow, takže už mám jenom jeden opravárenský. Ty kráso. Tak to je pecka. To je super. Ne, já jsem tam přidal palivo do prčic, to jsem nechtěl. Tohle to je pitomý. Ta opravárenská sada tady, protože já ji přeskakuju a tím, jak ji přeskočím, tak omylem vždycky zmáčknu to tlačítko tam. To už je po několikátý. Dobrá, tak. Máme paliva. Kolik já mám paliva? Raz, dva, tři, čtyři, pět kousků paliva. OK, to snad by mohlo stačit. No, vítr nefouká, tak to musíme na tady pořádně rozžavit. Asi by bylo dobrý vždycky mít zapnout tu rychlost prve a pak zapnout ten kotel. Pač, když to dělám opačně, že jo, prve pumpuju do toho kotle a pak to teprve zapnu, tak pár vteřin ztratím tím. No, ale co se tady stalo? My jsme v nějakém údolí. Vypadá to, že tady bylo i nějaké město, nebo minimálně nějaká osada. Počkej, to jsme tady byli teďka, to byl ten most, ne? Ono nás to spláchlo kus zpátky. Aha, už chápu. Okay, ono nás to spláchlo kus zpátky. A teď je to tady všechno poničený, no ale odkud se vzala ta voda? A hlavně teda, kam šla ta voda předtím, co tady byla? Kam otekla? Jaký skalní město tohle. Jediný, co mě trošku zatím mírně... Jak to říct? Nevadí. Nelíbí se. Co bych očekával trošku jako líp, je, že ta hudba by mohla hrát častějíc. Ne? Aha, já nemám palivo. Aši. Že by mohla... Ne, tam jsou trosky. Ne. Ok, dobrý. Že by prostě mohla hrát víc častějíc. Bylo by to takový jako možná... jak to říct, taky jako atmosféričtější než teďka. Nejsou tady trosky? Tak asi nejsou tady trosky. Oh, počkej, já můžu jít tudy? Ty vole. Jak Subnautica. A, ok. Já myslím, že... Že jo?
Takhle? Takhle? Tak jdeme, frčíme. Jo, ta hudba je taková velmi... šetřísní, řekněme. Nepoužívají tak často, jak bych si myslel, nebo jak bych si představoval i... A jak by se mi líbilo, protože je fakt pěkná. Takže to by bylo fajn. Jinak zatím asi dobrý. Údajně by to mělo mít kolem 5 hodin. Takže... se odpovídá těmhle typům atmosféričtějších a umělečtějších, řekněme, her, který jsou kratšího. Nebo který mají tu herní dobu trošku kratší. Za těch, já nevím, kolik to stojí, 20 euro? Za těch 20 euro těch 5 hodin je samozřejmě relativně málo vůči jiným hrám, ale pak tu máme hry, které koupíme za 30 euro, 40 euro a strávíme v nich stovky hodin, jo. Tak ono se to tak nějak kompenzuje asi. Vítr stále nefouká. Já bych chtěl hlídat ten sonar. Asi. No, už nám hraje hudba trochu. Dlouhá to cesta. To vypadá jak nějaký přístav tohle, nebo minimálně teda jsme narazili na vrata. Blup. Já jsem to nezapínal ten motor. A normálně mi to jako doplul jsem. Bylo to v pohodě, doplul jsem, takže dobrý. No. Mělo by tady být spousta nějakých asi... prosek někde, tak uvidíme, co se tady všechno nachází. Propluju tímhle? Ne. Můžu jít dolů? Ne, ok. Takže kudy? Už vidím kudy. Zvednout plachtu, vylézt po žebříku a nahoru. Je chytrý. Ok. Jo, to je ono. Super. Počkej, to jsou kufry. To nemůžeme spálit všechno tohle? Asi ne. Ale měly by tu být nějaký zásoby. Viděl jsem tam na sonaru, že jich tady měl být poměrně dost. Nějaký příbytky tady? Pozor, tady máme nějakou bednu. Je, teď mi to ukazuje, co mám dělat. Tamhle tlačítko, tamhle páka. Tu loď to drží. Jestli to je loď, to vypadá jako loď asi nějaká. Co s tím? Kam s tím? Teď mi tak napadlo, že by bylo docela zajímavý, kdyby tahle hra, jako, nebo podobná hra, kdy někam takhle jako jedete, plujete, tak byste si to svoje plavidlo, tu svoji loď, ten svůj vlak třeba, vlak by byl taky zajímavý, že byste si je postupně stavěli. Jak projíždíte tou krajinou, jo? Že by jak prostě projíždíte, třeba tady jsme narazili něco, tam vypadá jako nějaká součást té lodě, takže by prostě postupně připojoval ty jednotlivý, to je nějaká hrací skřínka, počkej. To je nějaká hrací skřínka. Ještě. Hezky. Takže, že by si to člověk postupně... Šup, palivo z tebe bude. Že by si to člověk postupně jako vylepšoval tu loď. To prčic. Ty vole, zase málem. Ten vlak a podobně. Přidával další jednotlivý součásti jako moduly v podstatě. Jak by cestoval. Jo, teď tady máme tak nějak všechno, jako tak, jakože, co potřebujeme asi. Ale já bych si mohl přidat různé části toho. To bylo zajímavý asi taky. My
se vezeme někam úplně nahoru. Wow. Počkej, mám jít úplně nahoru, nebo? Co když mám jít jenom sem? Kurňa, nevím. Hop. A proč mám ten květináč furt tady? Tady je nějaký tlačítko zase. To je možná na přivolání toho výtahu třeba? Tady je mapa. Opět. To je rádio? Pomalu zní jak nějaký ten měřič radiace. Oh. Tam je ten, tam je žebřík. OK. Tam je žebřík. He? To je nějaká vymyšlená řeč zase. Těžko říct. Jo, to je přímo na přivolání. OK. Tak jo, tak jedem nahoru. Hop. A akorát nevím teda, ta hra mi předtím ukazovala ty věci tam dole. Někde jako, že s tím mám něco dělat. A teďka lezu úplně někam extrémně nahoru, tak nevím. Nevím, co bude tady. Pravárenská sada! Co si málem káknul. Ne, a co tam co to palivo tam? Počkej, a to musíme dolů teda tady asi a sem. A tady to opravíme. OK, a to je páka nějaká. OK, nic. Tak na druhou stranu. Výtah. Jeez. Já jsem tam nechal palivo nahoře. Ne, jsem ho měl hodit dolů. Prčic. Achievement. Discover the ancients. Objev starověké. Co jaký starověcí. Nějaká mytologie. Založili naše město. Či zemi. Pak nás spláchla obrovská vlna. Prorokové četli své texty. Pak jsme vylezli na jeřáby. OK. Ha, dveře se otevřely. A můžeme jít dál. A jsem teďka tady. Oh, wow, jsem to celý prošel. Krásný. Takže co? Tohle vypadá jako mechanismus na ty vrata, takže my to zmáčkneme a tím se to otevře. Yes, a budeme moc proplout. Uhu. Wow, hezký vrata. Blup, složeno. Hej, lodi, zůstaň, kam pluješ, tu prčic. A teďka mám jít jako kam? Nahoru nemůžu. Můžu, ale je mi to předplatný. Tam nemůžu. Tady taky nemůžu. OK, tak počkáme, třeba se něco stane. Třeba se stane, že mi ujede loď. Stůj! Ale zabrzděte, někdo ujíždí mi loď. No, se posouvá. Oh. Ta loď se stejně zastaví. Oh, já dostanu kus lodi. Oh, ne. Jasně, takže to musíme... aby to svítilo. Aby v obě... Ne.
Aby obě svítily? Já bych to musel posunout ještě doleva, ne? Nebo nemusíme to posunout doleva, stačí takhle? Vypadá, že stačí takhle možná. Oh, dostaneme. Yes, ono se to napojí. Já to nechci moc... uspěchat. Wow! A je to! Wow! A je opravená. All patched up achievement. Nice. Co jsme to získali tamhle vzadu? Jaký další ovládání? Holy moly. A dveře se otevřely. Uhu. Tak. Já jsem chtěl slíst po žebříku a ono to nějak nešlo. Dobrá. Takže co? Máme druhou opravárenskou sadu. Nice. Nice, very nice, beautiful. A máme tady i... co je tohle, co ty háky tady? Nahoru nevyskočím. Co tam je? Tak chci nahoru, to je můj bejvák, ne? Nebo co to je? Ne, to je nějaký květináč asi velký. OK, a já tam můžu skočit, ale nemůžu skočit. OK, tady máme nějaký hák. Dobrá, tady můžeme lézt dolů. Jasně, proč ne? A tady je co? Tady ovládáme nahoru a dolů. A co tam je? Můžeme lovit něco. Oh. Nějaký velký kusy něčeho. Oh, pozor, tady je nějaká. Yes. Nějaký motor, ne? Co to je? Nahoru. Opatrně. Pomalu. Wow, se to rozpadlo celý. OK, tak to se asi nepovedlo. Povedlo? O, oh, máme palivo. Juhu. Takže to palivo můžeme dát sem? Jo? Nebo... a jak se dostanu ale tamhle nahoru? To by mě zajímalo. Tam je tlačítko totiž. Tady nahoře. A tam já nemám jak se dostat. O, oh, mám. To je střecha a tady mi něco poroste. Sluníčko na to bude svítit. A co je tohle? Tady můžu dát možná ty opravárenský sady, ne? Ne! Jsem nechtěl. No to nevadí, zase. Jako vždycky. Tak, tady si dáme opravárenský sady. A... tady si dáme palivo. A tady si dáme konec videa. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Far Changing Tides. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.